Čus lidi, vítejte u toho dalšího videa, tohoto dalšího videa. To bude zase něco hodně. A dneska to mám The Unmask a je to teda, mám to od Svíka Možky, Beninka 09, dávám ji do popisku videa. A je to tato hra. Aha. To je tam. Tak to není zase tak těžký. Hop. Tak to nebylo tak těžký. No a něco tady máme v truhle. Jenom tuhle hru mi doporučila ona. Proč máte to dres? Jo. No. A jeden dělá dneska ukázat tyhle ty nový kola. Mě to ležíš. Vám ukážu, až budu třeba ve třetím kole, nebo až mi tam přesnou skákat. Tak fajn, že tam přeská skákat ty blbousti, nebo tak něco. Jo. Tak chci. Ježiš, na co jsem to zase klikla. Tak. Ježiš, zase reklamy, fakt já úplně nesnáším. No a minule jsme hodně psali o tuto hru. Tak si ji zahrajeme. A ježiš, co to tady je? Předtím musíme asi utíct, ne? Nebo já myslím, že jo, tak hop. Snažíme se rychlo. Bude už to zmizovaný, bude to tam pořád. A nevíme, prdíme na ní. Prdíme na to, budeme pořád. Jenom jsem zjistila, že to modrý vás, tady když do toho narazíte, do toho modrýho, tak vás to zabije. Bohužel. Ježíš, zase reklamy, fakt. Tohle jo. A tady tu hru jsem vám chtěla udělat minulý video. Teď doufám, ježišku, no třeba. Tak tady, jak byla ta reklama, tak to vám ukážu jako další hru. Jo. A tady máme 5. kolo a ukážu vám takhle, když přijedete, tak to nějak vypadá. Hop. Ježiš. Hop. Já jsem to teda už jednou dohrála, vím, co mě tam čeká, ale je to úplně super hra. Mě to hrozně baví. Já jsem to dohrála a já jsem tam měla 190 kol. Ježiš, co to je? Jsou ty reklamy a to přesko. Zase nám tady jezdí. Proč máte... Jo, my máme ty dvě... Jo! Tak to už mám... Ježiš, tady v rohu se mi to ukazuje. A mám 596. Cože? What? No. Jo, aha. To je krásné do barvy, tohle to jsme. Musíte hrozně dávat pozor, když je to taková, na to byly kásice. A to taky nenápadný. Mě to jednou zabilo takhle. Bum, jo. Pua. Ty focho. Já se vám zase ozvu prostě. No a ještě budeme hrát. Ježiš, zase reklam. Tak to musíte vidět. Hop. Oh my gosh. Ne, já chci hvězdičku, já mám ráda hvězdičky, já chci hvězdičku. A když budeme mít všechny tady hvězdičky, tak dostanete další peníze. Prachy. No a my hrajeme dál. Jsem v 8. - 9. kole. Ne, tohle úplně nesnáším. Když tam musíte jezdit jenom prostě po těch kostičkách, to je úplně... Ježiš, to úplně nesnáším. Teď dáme ještě to 10. kola a asi budeme už končit, já nevím. Zase reklamy. Tak my jdeme Tak my jdeme na 10. kolo a budeme končit. Ne, ty netopíři, ty jsou úplně, to je hrozný poděs.
Ježiš, to je takový poděs s ním hrát něco prostě. Ale jak jsem sebral. Jo. Jupi. OK, ready. No a já doufám, že se vám tohleto video líbilo a zase u dalšího videa. Ahoj!